Ano. Ještě jsme tady fotky, Hodná, jo. Tak, pane Bruna, já jsem si vás pozvala, protože já tady řeším nějaký incident, který se údajně měl stát. Já vám to připomenu. Září snad. Cože? Září, ne? Vy jste natáčíte. No, abych věděl. Vadí to? To jste mi měl říct, musíte si zeptat. Jo, než No, nikdy nic takového nečet, takže mám to vypnout, nebo si to můžu natočit? Jsem moc hodná. Co to měl dělat od začátku? 20. července. Jo, loni. 18:30. Ulice Jana Kubelíka. Jo. Sputnik. No. Tak tam mělo dojít nějaký rozepři mezi panem Baxem a panem Luang Nguyen Han. Správně. Jo, já si nevybavuju, že my jsme byli vlastně na terase. Určitě, já to budu teda mluvit, jo, takhle. Takže... To ne, paní, vy jste moc pomalá. Máme čas, já jsem si to budu dovolenou. Jo. Já si uvádím, že Neměl by dostat nějaký peníze, u soudu je to tak, že dostanou peníze za svědectví. Tady máte taky kasu dole, jako. Takže si uvádím, že si vzpomínám. No my jsme grilovali vlastně u Sputniku na terase. Že jsme byli na terase, u Sputniku a grilovali jsme. Pamatuju si právě, že Ivan jel vlastně ze Zhora od 4. základní školy na kole. Vy jste fakt ale rychlej. Já takhle bych nemůžu. Neumím. Grilovali jsme. Pamatuji si, že Ivan jel od 4. základky směrem ke Sputniku. Směrem ke Sputniku. Na kole. No a vlastně dojel ke Sputniku, kde my jsme seděli na terase. Dojel k nám, na tu terasu, jo. Jo, tý terase, ano. No. A vlastně naproti němu šel ten Vietnamec. Nebo ten Juan. Juan. Ping-pong. Nějaký Vietnamec, nebo vy ho znáte, nebo? No já vím, že tam vlastně jel tu hospodu. Jenom skrz tady to tu hernu, že tam měl, jinak jako jsem se tak můžu nám šel Vietnamec, který tam vlastně hernu. No. Jo, šel. Vietnamec. A kterém vím, že tam vlastně hernu, jo. No. Tak si vybavu, že Ivan pomaličku zpomaloval. Pomaloval. Vlastně ten Vietnamec šel naproti němu, neuhnul mu. Strčil do něj, do Ivana. Jako přímo proti němu, jako do jízdu. Jo, přesně tak, přímo proti němu. Vůbec nějaké známka, že by uhnul vůbec nic. Absolutní arogance prostě. Tak. Ivan pomaličku zpomaloval, ale Vietnamec šel naproti němu, vstoupil mu do jízdy, jo. Ano. A vlastně... Ne, právě, že se na poslední chvíli uhnul. Já nechci si dávat žádný slova do úst, ale... Musíte být ticho. Ten pan. To je FBI normálně, paní. Jessica Fletcherová, kam hadr. Takhle to musí být, něco. On se vyjádří a pak... Ani na kriminálce se takhle neptají, paní. Ani na kriminálce ne. Ani u vyšetřovatele. A ani u soudu to tak není. Já jsem horší výslech, než tady u vás jsem nikdy nezažil. Jako, a to jsem tady jako byl ne s váma, ale třeba s jinou paní jsem tady byl. Jsem říkal klukům, že je lepší, než u vyšetřováka paní byla. Ale to moc... No to se jak nebude, protože vy jste... Takže Vietnamec šel naproti němu, vstoupil mu do jízdy. Strčil do Ivana. Vy jste to nejradši odbyla 300 stovkama, abych je zaplatil, aby bylo hotovo. Já jsem tady, kluci už jsou tady po třetí a já už jsem tady po pátý. Pak si do Ivana. Pamatuju si, že Ivan se normálně do něj strčil jako ze strany. Jako ze strany, jo? Tak, jako do ramene do něj nějaké strčil. Ze strany do ramene, jo. Do ramene. Vlastně Ivan se skočil z kola, no a začali se tam strkat, no. Ivan se skočil. Ale kdo? No počkej, potom. Z kola, pak pojďme prostě. Se skočil z kola a... Začali se do sebe strkat a začali lítat pěsti. Takže začali se tam dohadovat, jo, spolu. Začali se tam spolu dohadovat. A pak teda došli k nějakému teda fyzickému napadení, jo. Tak se spolu začali i
vzájemně napadat? Dá se říct, že ano. Nebo začal první tady, nebo byl začal To nevím, písmo, to nevíte, no právě. To si právě nevybavuju tady to. Vzájemně. To je špatný, Tomáši. Já vzpomínám si, kdo začal. Tak už jsem měl nějaký pivo, takže... Ale jako celý ten incident vznikl na základě tady toho, jo? Ano. Ale celý incident... Ne, já to pak doplním tady to Vy to všechno. opravíte, no, ale celý incident vznikl na základě toho, vy jste říkala arrogantního chování toho Vietnamce. No, jako on byl hodně arrogantní, ten Vietnamec. Souhlasím. To bylo jako... Možná i víc. Je tady na návštěvě, ale co on si dovoloval. Přesně tak, to říkáme. To nebylo možné. I kdyby to patřilo tam všechno. Jo. Takže, když si uvádím, si vzpomínám, že jsme byli na terase u Sputníku, grilovali jsme, pamatuji si, že Ivan jel od 4. ze 6 směrem ke Sputníku na kole, co si opravdu chybíme. Dojel na tu terasu, naproti němu šel Vietnamec, o kterém vím, že tam vlastně hned, Ivan pomaličku zpomaloval, Vietnamec šel naproti němu, stoupil mu do jízdy a strčil do Ivana ze strany do ramene. Ivan seskočil z kola. Paní to úplně celý předělala, viď? Celou tu výpověď. Jak jsem to řekl, tak to... Do ramene. No dobrý. Šel naproti, strčil do Ivana ze strany do ramene. Ivan seskočil z kola, začali se tam spolu dohadovat. Pak se spolu začali i vzájemně fyzicky napadat, nespomínám si, kdo začal, ale celý incident vznikl na základě toho arrogantního chování toho Vietnamce. Jo, přesně tak. Souhlasíte? Jo. Tak já nemám pocit, že bych něco přidělala. Ne, to je dobrý. Já si to pamatuju jináč. No tak teďko právě máte prostor. Mám prostor. Že obvinění z přestupku se chce vyjádřit k výpovědi svědka. Tak teď máte prostor, pane Valce, co chcete říct. Ty Tomáši, poslouchej. Jestli si na to dobře vzpomínáš, Tak tak ten Vietnamec, já jsem do něho strčil a on mě nakouřil, dal mi fakt normálně dělo a ty si koukal na to, jak je jetel a já jsem díky tomu jsem k němu přišel a já jsem ho chytnul jenom pod krkem a vohnul jsem ho přes ten posraný betonový sráč, co tam máme, víš jak. Ale nedával jsem na něj, ať to nechá. A ty si prostě, si na to nevzpomínáš, jak si úplně koukal, si se tomu smál, že to snad není ani možný. A zeptám se ještě na jednu věc. Dal jako první ráno. Samozřejmě, že mi dal první, a já jsem mu to ani nevrátil, já jsem ho jenom chytnul za ten krk, protože on mě malinký, já bych si... Já potřebuji, pane Valce, vy jste rozjetý moc. Hele, to musím teď všechno zapsat, takže, jestli si vzpomínáš... Paní, když mě necháte, tak to pak můžeme sepsat, já se chci zeptat na jednu věc. Tomáši, myslíš si, že bych měl platit nebo být žalovaný nebo prostě být něčeho obviněný? Začal jsem něco tam? Nezačal. Takže můžu? To si myslím, že obviněný určitě ne, jako to je... No já, víte co, Já už jsem tady po pátý, jako. jestli si vzpomínáš, tak ten Vietnamec mi dal první ráno, jo? Tak by to mám napsat, Ano. Pane Valce, jo? První ráno. Nejenom tím, že do mě strčil, když jsem projížděl, co jsem si to nenechal líbit, ale i tu pěstí opravdu mi dal první on. Právě takže... A v životě jsem ho nepraštil ani pěstí, prostě neexistuje. Takhle jsem ho chytl za krk, za nic jiného. Jestli si vzpomínáš, tak ten Vietnamec mi dal první ráno, já jsem Takhle. se bránil a já jsem ho chytil za krk, jo? Pod krkem a prostě jsem ho distancoval, aby prostě byl spacifikovaný, ne, to už nikoho dáš, můžu zapřed za záda, ale prostě. No právě, jestli si vzpomínáš, tak ten Vietnamec mi dal první ráno. Neublížil jsem mu, řeknu to takhle, neublížil jsem mu. Já jsem... A to, co měl na tom krku, to je jenom od toho, jak jsem ho držel prostě. Pořízení. Já tady něco prostě jako... Jestli si vzpomínáš, asi jestli si vzpomínáš, tak ten Vietnamec mi dal první ráno, já jsem se pouze bránil, já jsem ho chytil pod krkem. Jo? To je ta vaše otázka směrem k panu svědkovi. A svědek, která na to odpovídá... Takže vy na to říkáte? Asi ano. Já bych, že pravdu, já už si to nevybavuju. Je to rok na zpátek, takže... Ale mám ten dojem, jako, že... Začal první, no. Ale to je rok na zpátek. Ano, já už si to přesně nevybavuji, ale mám ten pocit, že... Vietnamec dal první ráno. Vietnamec dal první ráno. Dal první ráno. Jo? Stačí?
Či takhle? Pane Václav, ještě něco? V pořádku, už tam nebude nic dávat. Jste FBI.